Zdar sportáci. Dneska jsme tady spolu se Zdeňkem, abychom se podívali na novinky od Technifiberu. Po více než dvou letech si pro nás připravil nejpreciznější rakety ze svých modelových řad. A sice Technifiber TF40. Zdeňku, my jsme spolu zatím tyhle TF40 nikdy netestovali, ale ty si je testoval na svém tenisovém blogu. Tak nám o nich řekni něco obecného. Je to vlastně 2,5 roku, co jsem ten předchozí model testoval. Pamatuju si to jako dneska. Ten model TF40, ta číslovka 40, se odkazuje k 40. výročí založení značky Technifiber. A ty rakety se opravdu tak moc povedly, že to bylo to výborná oslava. Vlastně, když jsem je testoval, tak jsem z nich byl tak nadšený, že jsem je srovnával s raketami Wilson Prostav RF97. Tou precizností a stabilitou. Opravdu mě hodně nadchly. Když jsi se vybral a odehrál s nimi pár zápasů v sezóně, tak čím tě vlastně tak zaujali, čím tě nadchli, že jsi po nich sáhl? Ty rakety TF40 jsou dělané na přesnost. Jsou to precizní rakety a takové rakety já mám rád. Srovnával jsem je s Wilson Prostav RF97 a ne nadarmo. Takže tím mě zaujali, jak jsou stabilní, přesné. Takové rakety mám prostě rád. Ta verze, minulá verze, vlastně měla dva modely, dvě verze. Jedna byla s váhou 315 gramů, druhá s 305 gramů. Pletení měly 18-20. A z těch parametrů je znát, že to byly rakety pro hodně náročné hráče, nebo rakety byly hodně náročné, moc to z nich neletělo, ale té přesnosti, stability, preciznosti měly opravdu hodně a proto mě nadchly. Hodně mě překvapilo, že se nakonec po těch dvou letech vlastně staly jedním z nejprodávanějších modelů značky Technifiber. Zdeňku, teď mě napadá, ty rakety se jmenovaly TF40 i před 2 lety. A jsou ke 40. výročí. Proč jsou 40 i letos? Ten model TF40, jak jsem říkal, tak byl 40. výročí založení značky Technifiber. A to založení, nebo to výročí, 40. výročí, bylo v roce 2019. A když jsem se pídil po informacích, vlastně rok, dva zpátky, jestli bude nástupce těchto raket, tak Technifiber mlžil nebo ani nevěděl a spíš se říkalo, že ten model je fakt limitovaný, nebude pokračovat, ale ty technologie, které tady jsou nebo byly v té předchozí verzi, tak přejdou do raket jako je T-Fight a novějších modelů nebo jiných modelů. Nakonec Technifiber překvapil a pokračuje v tomto oblíbeném modelu a dávat tam do toho názvu TF42 by nedávalo úplně smysl, nejpadlo to moc hezky, tak tam zůstává ta 40, ale pořád to odkazuje na to výročí, které bylo v roce 19. Po oslavě většinou přijde vystřízlivění a u Technifiberu teda pravděpodobně to vystřízlivění zas tak nebolelo, když tyhle ty rakety zůstaly. Co přináší Technifiber do těchto nových TF40? Tak opět, jako u všech nových raket, které se představují, tak jsou nové technologie. Jedna z nich je Foam Inside, což je taková pěna, která je uvnitř toho rámu a má lépe tlumit vibrace, které přechází do ruky hráče. A druhá technologie, která zase přechází z raket T-Fight, které jsme testovali, myslím, v loňském roce, tak to je RS Sharp Section, což je vlastně jako speciální pětihraný tvar toho rámu. On ten vypadá teda obdélníkový, ale uvnitř potom je nějaká pětihraná konstrukce, asi nejspíš, teda zajišťuje větší stabilitu, ale i trošku jako pružnost, aby dávali více energie. To jsou dvě technologie, které tady jsou, plus tam jsou ještě další, ale ty nejsou už tak podstatný za mě. Mě teďkom napadá, když jsme spolu točili X1, tak taky měli pohlcovat vibrace tady tím, tou čepičkou v držadle. Je v tom jako nějaký rozdíl a znatelný rozdíl? Je to poznat, je to opravdu rozdíl u těch TFX1, to tlumení v tom držadle za mě úplně jako nenadchlo. Bylo tam cítit, ale netlumilo to vibrace tak, jak jsem si představoval. Tady ta verze, nebo tady ta technologie Foam Inside za mě ty vibrace tlumí trošku lépe. A je tam prostě rozdíl. Opravdu ten pocit ze hry a to tlumení vibrací je jiné než u těch TFX1. No a jak se tady ty nové technologie projevily ve hře? Ten rozdíl od té předchozí verze v pocitu ze hry není skoro žádný. Ten rozdíl je opravdu malý. Ale je tady jedna velká zásadní novinka.
V té minulé verzi byly dvě rakety. Jedna s váhou 305 gramů, druhá 315 gramů. Obě měly pletení 18-20. Ale teďka vlastně, jak diváci můžou vidět, tak každý držíme dvě rakety. Takže teď nově jsou opět raketa 305, 315 gramů, ale u každé té verze, u každé té váhy si můžeme vybrat pletení buď 18-20 nebo 16-19. A to je ta nejzásadnější novinka, zásadní změna, která ovlivní i pocity ze hry. Takže to asi je to nejhlavnější. Zdeňku, která z těch dvou verzí je tobě blížší a proč? Zkusit tipnout. 315. Pletení 18 na 20? Časnovědec asi nejspíš. Už mě znáš, očividně. Máš pravdu, to raketa TF-40 315 s pletením 18-20. A proto o ní začnu. Je to raketa, která váží 315 gramů, jak je patrný z názvu. Hlava rakety je 98 palců čtverečných, pletení 18-20, vyvážení 310 mm, takže hodně dodržadla a hodnota RA tuhosti rámu je na hodnotě 64. Všechny tyto hodnoty jsou vlastně stejné jako u té předchozí verze. Jediný parametr, kde se liší od té předchozí verze, je švihová hmotnost, která je teďka u té nové verze trošičku vyšší, ale ne o moc. Ta raketa s tou váhou 315 gramů a pletením 18-20 je hodně náročná raketa pro velice zkušené hráče. S tou raketou raketa nám nic neodpustí. My si to musíme prostě oddřít sami. Takže je to pro někoho, kdo zvládá techniku skoro dokonale, má rychlé nohy, hraje ty údery precizně před tělem, využívá energii vlastního těla, protože jinak s tou raketou fakt není vůbec lehký hrát a jak říkám, nic nám neodpustí. Je vhodná pro útočný tenis s přímějšími údery. Kdo chce třeba spinovat s touto raketou, tak moc nepochodí, protože fakt ta menší hlava, hustější pletení, toho spinu moc nedá. Té energie taky ne, ale odvděčí se nám maximální přesnosti. Úžasná je u slajzovaných úderů, kde fakt cítíme tu preciznost, stabilitu a tam si opravdu užijeme ty vlastnosti té rakety. Na volejích platí to stejné, kde ta stabilita, přesnost je na maximum. U servisu opět nemůžeme čekat, že ten servis poletí hodně rychle. Ne. Musíme mít energii, sílu, aby jsme zvládli švihat maximální rychlostí a po celý zápas. A to málo kdo z nás asi nejspíš vydrží. Takže jak říkám, raketa je pro hodně zkušené hráče, spíš takové ty, co jsou zvyklí na tu starou klasiku, kde je opravdu hodně přesností, ale málo energie. Tím pádem tu raketu si za mě asi vybere fakt jenom zlomek lidí, spíš těch, kteří jsou třeba zvyklí na hodně staré rakety, kde se to hodně podobá. Jediný rozdíl oproti těm starým raketám tady je v tom tlumení vibrací, které je opravdu na už jiné úrovni, než bývalo před těmi 10, 15, 20 lety. Takže za mě tato raketa mě překvapila, nebo ne překvapila, nadchla nejvíce, protože mi nejbližší, ale hrát s ní není žádná legrace a asi málo kdo si ji vybere. A jak to teďka uděláme? Porovnáš 305 a 315 s pletením 18-20, nebo zůstaneš u těch 315 a zaměří se nám na pletení 16-19. Hlasuju pro druhou variantu, tedy že srovnám verzi 315 gramů s pletením 18-20 a 16-19. Mluvil jsem teďka o té verzi 18-20 pletení a teď je na řadě pletení 16-19. Ty parametry jsou úplně stejné, až na jedno, a to je právě ta opletení. Tady je vlastně 16-19 a to je obrovský rozdíl. Z té rakety tymičky letí opravdu velkým rozdílem rychleji než u té verze 18-20. To stejné platí o množství toho spinu. V tom je opravdu velký rozdíl a samotného mě to překvapilo. Já jsem to testování využíval i nahrávací stroj Slingerback, který ty míčky vlastně střílí pořád stejně. A v průběhu té jedné série jsem ty rakety vyměnil, tak opravdu jsem cítil ten obrovský rozdíl. S raketou, která má pletení 18-20, ty míčky u mě sotva letěly do sítě nebo k midlajně, a musel jsem to opravdu hodně řezat, aby to letělo k základní čáře. Jak jsem vzal to pletení 16-19, tak se ty míčky znatelně prodloužily. Opravdu nebyl problém je hrát do hloubky kurtu soupeřové půlky a i tam bylo mnohem více spinu, takže letali bezpečně vysoko nad sítí. Tím pádem ta verze s pletením 16-19, když má stejné parametry, kromě toho pletení, tak bude přístupnější pro vícero hráčů. Pořád je to hodně náročná raketa, která nám nic neodpustí. Ale to pletení 16-19 opravdu dá více energie, více toho spinu. Takže pro někoho opět, kdo je hodně pokročilý, kdo má rychlou práci nohou,
dokáže využít parametry té rakety, tak pro něho bude perfektní. Té stability, přesnosti tam je pořád strašně moc, takže jenom jediný rozdíl je v tom, že fakt dává více energie a více toho spinu. A to pletení 18-20 tím pádem je přesnější, tato je na tu energii a spin. To je asi jediný rozdíl, ale ten rozdíl v té energii je opravdu velký. Já jsem tu raketu vlastně půjčoval i několika hráčům, i závodním, pokročilým hráčům a i je překvapilo, jaký je tam obrovský rozdíl mezi tím pletením 18-20 a 16-19. No a posuneme se k 305. Jaký rozdíl znamená těch 10 gramů? Nebo je v těch raketách ještě něco jinak oproti těm 315? Ten první rozdíl, který je zřejmý z toho názvu, tak je těch 10 gramů. Ty lehčí verze váží 305 gramů. Ale druhý rozdíl, který je trošku jako asi citelnější, nebo taky je cítit, tak je vyvážení. U té těžší verze jsem říkal, že má vyvážení 310 mm, což je hodně do ruky. A u té lehčí verze je to vyvážení 325 mm, takže už někam ke středu. A jak jsem říkal, u té těžší verze, tam si to prostě fakt musíme oddřít. Kdežto u té lehčí verze, díky té váze, ale i tomu vyvážení, nebo hlavně kvůli tomu vyvážení, tak ta raketa už nám trošku pomůže s tím švihem. Vlastně cítíme, jak ji dáme do nápřahu a u nás potom jako provede nebo pomůže s tím samotným úderem. Je to opravdu cítit a v tom je asi největší rozdíl mezi tou těžší verzí a lehčí verzí. Je to už raketa, která se blíží takové té hranici 300 gramů, což je taková nejoblíbenější váha tenisových raket u pokročilejších, rekreačních anebo potom i závodních hráčů. No a k těm 305 ještě nějaký detailnější rozbor, jak se ti s nimi hrálo? Už toho moc neřeknu. To, co jsem říkal o těch těžších verzí, tak vlastně platí i tady. Ta verze 305, 18 na 20, pořád je to na přímější údery, na maximální přesnost, preciznost, moc to z nich nepoletí, ale už trošku víc než z té těžší verze. Jak jsem říkal před chvilkou, to vyvážení tam hraje nějakou roli. U té verze 16-19 zase více energie, více spinu, opravdu znatelný rozdíl, takže kdo potom bude vybírat, tak ať vyzkouší, ale věřím nebo myslím si, že 90% lidí si vybere pletení 16-19, které opravdu je modernější, dává více energie, více spinu, je s ním vlastně snažší hrát, tolik se neunavíme jako s tím pletením 18-20. Takže úplně bych to asi nějak podrobně nerozebíral, fakt tam pořád zůstává preciznost, přesnost, stabilita, slušné tlumení vibrací do ruky. To tlumení vibrací třeba já osobně nemám rád a mám radši rakety, které tlumí ty vibrace třeba méně, ale mám lepší odezvu do ruky. Hodně jsem tolika chválil vlastně v posledních recenzích raket Head. Tady mi to trošku vadí, ale zase to, co sedí mě, nemusí jako spoustě lidí. Někdo prostě spíš upřednostní to tlumení vibrací z nějakého důvodu a chápu to. Takže to tlumení vibrace tam je cítit. Od základní čáry, agresivní hra, přímější údery u toho pletení 18-20, u toho 16-19, tam už jako fakt je to i pro někoho, kdo dává míčkům více spinu. Raketa mu ještě víc pomůže. Na volejích pořád dost stability, přesnosti, cit, kontrola. Na servisu opět to stejné, zase tam ten balonek už poletí trošku ochutněji právě díky tomu vyvážení. Takže to je tak bezkratce, co bych tomu řekl. Tam ten větší sweet spot, osobně jsem to nijak zvlášť necítil. U těch verzích 18-20 ten rozdíl od té předchozí verze, která byla, tak mně se zdá v celku jako malý. Ty verze 16-19, to byl ten 16-19 jako fakt obrovský rozdíl, takže to je asi to nejzásadnější. Co říká tvůj tenisový loket na to, že máš rád rakety, které tolik nepohlcují vibrace? Je to zvláštní, ale nemám žádný problém. A tak já jen tak jako zvolna pinkám, takže to jako se nedá úplně nějak asi brát za nějaký náročný tenis, takže možná to bude tím, že to flákám, ale loket mě nebolí a nějak mi to nevadí. Zdeňku, vedle toho, že jsou ty rakety hodně precizní, tak se tady hodně bavíme o vzoru výpletu, takže důležitá věc, jaký výplet v těch raketách máš? Nechal jsem tam naplést Technifiber Ice Coat. Už jenom tou barvou tam sedí naprosto dokonalé, ale i těmi vlastnostmi. Ten výplet je polyesterový výplet, takový náročnější, poskytuje hodně přesnosti, výborný cít pro balónek. Ale na druhou stranu těch výpletů tam můžeme zvolit, kolik chceme od každého výrobce. Napadá mě třeba Wilson Revolve, Dunlop Explosive,
RPM Blast, Babolat RPM Blast, Hedgehog, těch možností je opravdu velká spousta. Tam jde spíš o to, že třeba u toho pletení 18-20, pokud chce kompenzovat to málo energie, tak tam můžeme dát výplet, který bude dávat více energie, bude pružnější, dáme ho na méně kilo. Nebo to, že dává málo spinu ta raketa, tak dáme zase nějaký kroucený výplet, který toho spinu dá více. Ale pořád ten rozdíl nebude nijak zásadní, ale můžeme to zkusit. Takže těch možností výpletů je spousta. Ale ten Ice Code za mě tam sedí výborně, protože tak nějak potrhuje ty vlastnosti těchto raket. O těch raketách už jsme to řekli poměrně hodně. Možná ještě bychom mohli ty rakety porovnat s nějakými dalšími modely, tak se do toho pusť. Výborný nápad. Já jsem vlastně už na začátku videa srovnával tu raketu 315 gramů s raketou Wilson Prostav RF-97. Tou stabilitou, s tou precizností a přesností váží o dost méně. Takže bych ji srovnal s raketou Wilson Prostav 97, která má prostě stejné parametry. U té Wilson Prostav, tak ta preciznost tam je jako taková citelnější v té odezvě do ruky. Tato lépe tlumí vibrace. To je asi zásadní rozdíl. Taky bych ji srovnal s raketou Babolat Pure Strike VS, kterou jsem testoval teďka nedávno a vyšla nedávno. Ta raketa Pure Strike VS má o 5 gramů méně, ale ten pocit ze hry s ní byl hodně podobný. Opět je to taková jakože napůl raketa, která vychází z toho klasického pocitu, ale s nádechem moderna, kdy prostě je tam preciznost, přesnost, ale moc dobře tlumí vibrace a ty míčky z té rakety jako v celku letí na to, že to má být precizní raketa. Možná bych to ještě srovnal s raketou Dunlop CX200 Tour, která opět je moje hodně oblíbená. Ta raketa má 95 hlavu, takže ještě menší než toto, ale pocitově jsou si hodně podobné. Ta Dunlopka taky má pletení 18-20, navíc ta malá hlava ještě, ale obě výborně tlumí vibrace, jsou hodně přesné, precizní, takže ty jsou si hodně podobné. U té verze 305 gramů už se těch podobných raket se nabízí o něco více. Zejména tím výběrem možností pletení, tak máme hnedka dva velké kandidáty. Tím největším je asi Wilson Blade 98, kde taky můžeme zvolit pletení 18-20 nebo 16-19. Parametrově jsou si hodně podobné, jenom ta Bladeka má to vyvážení trošku více do ruky. A pak je druhý, což je Babolat Pure Strike 98, kde opět máme možnost zvolit si to pletení. Opět ty parametry jsou hodně podobné. Já jsem je zkoušel, vlastně všechny mám tady v testovacím centru a když jsem je porovnával, tak ta Wilson Blade netlumí tak dobře vibrace, ale máme lepší odezvu do ruky, zase každému sedí něco jiného. Pocitově se s ní hraje s nás, což je tím vyvážením, těch 5 mm tam trošku cítit je. Přece jenom je to víc do ruky, takže se s nás manipuluje. Tato, ta 305-ková TF40, tak s nás s ní švihneme, pomůže nám s tím švihem, takže zase každému sedne něco jiného. Babolat Pure Strike, tak ta je někde na půl. Ta odezva do ruky je něco mezi tady tou TF40 a tou Wilson Blade 28, tou přesností. Tam jako fakt je to už velice malé rozdíly a každý si zvolí asi podle toho, co je oblíbená značka. A mě napadá ještě jedna taková možnost srovnání. Tohle jsou třetí rakety Technifiber, které natáčíme. Tak porovnat ty tři modely mezi sebou. TF-X1, TF-40 a T-Fight RS. Výborná otázka a vlastně tímto modelem se to trošku komplikuje výběr té rakety u Technifiberu. Ta TF-X1, tak tu bych dal bokem, protože k těmto se moc nepodobá. Je to jako fakt na jiný styl hry, jsou takový pohodlnější, fakt jako té přesnosti tam není tak, jak u tohoto modelu. Ale to srovnání s tou T-Fight je na snadě. A ty rakety, upřímně jako ten Technifiber si trošku zavařil, protože rozdíl, já samozřejmě jsem testoval zároveň s těmito i ty T-Fight 305 a 315. Ty parametry jsou vlastně skoro úplně stejné a i ten pocit ze hry je hodně podobný. Je tam malý rozdíl v té energii, kde ty T-Fight dávají o něco více energie než tyto rakety a zase tam je o něco méně té přesnosti a preciznosti. Jenom ten rozdíl je strašně malinkatý, takže fakt, když někdo bude vybírat raketu Technifiber s váhou 305 nebo 315 gramů, tak rozhodně ať vyzkouší obě varianty a uvidí, co mu sedne víc. Ten rozdíl tam není žádnej velký. U toho platení 16-19. Fakt je to malý rozdíl a kdo si chce vybrat, kdo chce maximum přesnosti TF40, kdo chce kombinaci přesnosti a trošku více energie, tak T-Fight, ale rozdíl je opravdu velice malý.
tenistky, tenisté a tenisčata. Tohle byla recenze nejpreciznějších raket od Technifibru TF40. Napište nám dolů do komentářů, jestli jste fanoušci pletení 16x19 nebo 18x20. Tady někde najdete další tenisová videa. Nezapomeňte sdílet, lajkovat, odebírat náš kanál a sportu zdar.